Jo, takže máme potěšující zprávu. Rosťa zapřál krásnou rybu, ještě jsme ji neviděli, Rosťa uviděl jenom na dně. Ale obrovská ryba, nechce se nám ukázat, ale to bude stát za to. 60 plus. 60 plus Rosťa tipuje. Před chvilkou říkal, že ho brblenčí ruka. Říkám, co to znamená? A říkal, že neví. A do minuty tam byla ta rybka, člověče. Krásný. Teď ho vidím, to je tmavý, to je krásná ryba. Už se nám ukázala, na tom videu to neuvidíme ještě. To je krásná ryba. Jenom pomaličky, je to duháček, krásnej. Je to duháček krásnej. Už možná i to video ho tam uvidí. Jenom nespěchat, ať to nepokazíme. Ať máme zápis. Aha, to je to brablenčení. Rosťa říká, že chce přehodit levou ruku. A nebo kdyby to chtěl Rosťa pokazit, bych to mohl vzít i já. Ale na to já si netroufám. Krásná ryba, krásná na videu, už se nám poslal pusinku a vypadá, že už půjde. Pomaličky nespěchat ještě do styku, ale už si lokl kyslíku, už to vypadá dobře. Už to vypadá dobře. Pomaličky, ať ho neuvalíme. Pomalinky. Jo, paráda. Už ho máme v menší vodě. Ale ještě nespěchej, Rostě, ještě nespěchej. Počkej, já si tě nadejdu a tam pěkně... No přesně, nespěchej, ještě nespěchej. Rostě už chtěl podebírat, ale ještě si myslím, že to je předčasné. Ještě ho jednou unavíme. Nádherná ryba. Rosťa, když jsme to tady oblížili, říká Lubo, v té žumpě je tak 55-60, černá, jdu pro něho. A to je on, dámy a pánové, to je on ve vší kráse. Teďka v té hlubině by to šlo možná Rostí, ale to tam nečváchní. Jo, teď si láskl kyslíku, paráda. Paráda. Už je náš. Jo! Už je náš, jo! Number one Czech Republic. Ne, pustíme. Pustíme. Jo. Já mám stop, takže 65 jsme naměřili a nádherně rostená ryba. Nádherně rostená ryba, pojď, ještě mám furt video. A jede. Jo!